havlistické, neomarxistické krysy, drazí soukmenovci, vážený pane prezidente. Mám pro vás, vážený pane prezidente, dneska jednu takovou smutnou zprávu. Odcházím od vás. Víte, nebylo to úplně snadné, ale rozhodl jsem se, že přejdu k panu poslanci volnému. Přece jenom se mi zdá, že vedle krevnatého Poslance volného, váš obraz už prostě poněkud bledne a víte, nezlobte se na mě, ale když on, pan poslanec je prostě takový chlapák. Jestli tady půjdeš, dostaneš flákalec. Jasné? Nechte mě vystoupit. V naší organizaci Ortelu, kde je nás osm členů, Čtyři muže a čtyři ženy, tak jsem udělal takový průzkum, takovou anketu, a z té vyšlo najevo, že za sexuálně zajímavého, jako pana poslance volného, považuje 100% mužů a 87,5% žen. Ty čísla působí trochu divně, ale to je tím, že Beruška říkala, že by mu věnovala půlku noci. Ale kdyby nepřišel hnídek, tak že by mu věnovala celou jako noc. Já jsem měl původně z pana poslance obavy, že jako bývalý učitel, že by, víte, mohl být jako intelektuál, ale tak to teda není ani omylem. Přitom jako moudrost mu nechybí. Jo, je, třeba mě až překvapilo, jakými znalostmi z genetiky a mikrobiologie vybaví člověka studium tělocviku na Ostravské univerzitě. Já jsem původně volil SPD, ale víte, já jsem se tam vlastně nikdy necítil úplně dobře mezi těmi lidmi. Připadali mi takový změkčilý, takový trošku intouši a až takový jako metrosexuálové, jo. Ale teď mezi voliči pana poslance Volného, to se teprve cítím opravdu skvěle. Tedy, abych to nějak zhrnul, pane prezidente, nezlobte se, odcházím k panu poslanci Volnému, protože on je vlastně v podstatě ve všem jako vy jenom lepší. A abychom se rozloučili hezky, tak na závěr vám zarecituji část textu z písně vašeho nejoblíbenějšího zpěváka Michala Davida. <kly> Nesnáším loučení, jsem dál, a v hlavě mě máš. Mně na tom záleží, to zlý a smutný smáš.